Ahoj, já vás zdravím u dalšího videa a jak můžete vidět, dneska budeme vyrábět šumivé bomby, kterými jsem se inspirovala u Laše, protože podobnou variantu bílo-modrou jsem právě viděla tam a hrozně mě to zaujalo. Takže jsem se rozhodla, že si ji doma připravím z běžně dostupných materiálů. Samozřejmě tam nebudou úplně všechny stejné ingredience, protože například nějaké ty řasy jsem běžně nesehnala. Na přípravu si tedy vezmu nějaké odměrky, všechny tyto jsou z AliExpressu a byla to jedna sada a na kanále Genies TV byla rozbalovačka, takže vám tady samozřejmě nechám odkaz. A já budu používat hlavně tohle stůl, kde je půl hrníčku. Ve větší odměrce mám připravenou vodu, kterou budu potřebovat do návodu. Tyhle ty kuličky seženete například na AliExpressu nebo na Stoklase, odkud je mám já. Dále budeme potřebovat nějaký koupelový olej nebo nějaké přírodní silice. Dále si připravíme tedy modré barvivo, seženete ho například v Tetě nebo nově mají i tekuté barviva v DM-ku, kyselinu citronovou, jedlou sodu a kukuřičný škrob můžete použít i bramborový. A na všechno budu používat tuto odměrku, což je tedy půl hrnečku, takže klidně můžete použít klasický hrneček. Prostě odměříte polovinu hrnečku. Jako první přidávám půl hrnečku škrobu, někdo psal taky v komentářích, že dělá šumivky i bez škrobu, každopádně nevím, čím škrob tedy v tom případě nahrazuje. Dál přidám půl hrnečku kyseliny citronové a ne, nemusíte se bát, nijak to v té vaně neštípe ani nekouše, ani když jsem měla třeba odřenou trošičku nohu, tak se mi nic nestalo. V tomto receptu přidávám ještě půl hrnečku jedlé sody a pokud máte doma sůl do koupele, tak můžete přidat ještě půl hrnečku soli do koupele, ale já ji doma tentokrát nemám, takže jsem ji musela vynechat. No a všechny tyhle ty suché ingredience pořádně promícháme a dál budeme přidávat ty mokré. Dále budeme přidávat do receptu nějaký olej. Můžete použít přírodní silice nebo nějaký takovýhle koupelový olej. Tohle je univerzální olej na tělo, na vlasy a právě třeba i do koupele. A já budu přidávat 3 lžíce. Každopádně toho oleje bylo celkem dost a bylo to dost aromatické, takže bych doporučila menší dávku. No a nakonec tedy zbývá přidat 1 lžíci vody, tak aby z této směsi vznikl takový mokrý píseček, bych řekla, aby se ta hmota trošičku dala natěsnat do těch formiček. No a jakmile přidáte vodu, tak pracujte rychle, protože ta směs samozřejmě bude šumět. Pokud přidáte moc vody a směs bude pořád šumět, přidejte nějaké suché tyhle ty příměsi, například ten škrob nebo tu koupelovou sůl. No a naopak, pokud bude tedy směs moc suchá, přidejte trošičku více vody, ale doporučuji pracovat opravdu opatrně. Až budete mít směs připravenou, rozdělte si ji na 2 části, ta jedna část by měla být o něco větší než ta první, protože té bílé části je tam vlastně o něco méně. No a tam, kde máme víc té směsi, tam přidáme barvivo a samozřejmě pořádně promícháme. Osobně si myslím, že barva bude mnohem výraznější, když ji rozmícháte v trošce vody a přidáte ji do směsi až potom. Takže si namícháte nejdřív vodu s barvivem a pak teprve budete tu směs máčet. Přijde mi, že takto je ta barva docela nevýrazná. Každopádně tady barvu nakonec můžete vidět, přidala jsem trošičku vody, protože se mi to nechtělo nějak ta barva rozmočit a pořád to bylo takové spíš bílé než modré. No a jelikož tahle šumivka má být napodobeninou bomby od Laše, tak se budeme inspirovat originálem. Koukla jsem se tady na stránky Laše a podle toho jsem bombu tvořila. Dejte pozor, ať tyhle ty formičky nenaplníte moc, mě ta jedna popraskala, protože zřejmě jsem jí moc naplnila a jak se to sušilo, tak se to trošku hnulo a popraskala mi. No a vznikly mi z toho takové 2 krásné šumivky a ještě jsem měla tu 1 odměrku z poloviny plnou. No a tady už můžete vidět, jak bude vypadat ve vaně. Koupel je s tím opravdu příjemná, je to zábava, vanu to hezky obarví, takže za mě palec nahoru. Pokud se budete chtít více přiblížit originálu od Laše, použijte citronové aroma a levanduly. No ode mě je to pro dnešek všechno, já doufám, že se vám tohle video líbilo, myslím si, že ta napodobenina se taky povedla a koupel s ní byla opravdu příjemná. Mějte se krásně a zase u dalšího videa. Ahoj!